Tak samozřejmě, jestli chcete hrát se Spartou dobrý utkání, tak to musíte vzadu hrát na nulu a musíte být maximálně efektivní v těch věcech, které tam nastanou. Myslím si, že jsme měli dobrý vstup do utkání. Na druhou stranu Sparta byla extrémně efektivní a ti hráči nahoře, s těma jsme si úplně neporadili, takže zasloužená výhra Sparty, tímto jí blahopřeji k výhře a k mistrovskému titulu a pro nás je to takový direkt. Na druhou stranu musíme brát, protože jsme hráli s nejlepším týmem České republiky a musíme si to vyhodnotit a dát do toho víc, když chceme hrát o poháry, tak to prostě je a to je tak zatím na úvod všechno. Děkuju, vaše dotazy, Pavel Petr. Jestli můžu rozhodnout už ten první gol, který jste dostal, už si tušil potom, že ta Sparta bude kontrolovat. Hele, my jsme tam měli šanci, tuším Sakim, Sakalou, a ten první gol si myslím, že ne, ale pak samozřejmě, když ten poločas už byl 3-0, tak už jsem, nebo tak už prostě to tak jako cítí, že jako na obrat tuž to úplně není a Sparta už si to spolídala, ještě přidala branky, takže... Pro nás složitý utkání, hodně složitý utkání, těžký utkání a nezvládli jsme ho. Ještě si můžu navázat, teda 4 goly dal Puchta, věřím, že na něj jste se připravovali, ale já si ukázal tu svou kvalitu. Hele, souhlasím, tak tady ti hráči prostě jsou top kvalitními hráči v České republice a aby se ubránil, tak musíš být prostě maximálně koncentrovaný a nesmíš vůbec těm situacím, které tomu předcházely, musíš se snažit zamezit, to se nám nepodařilo a Kuchtiš dneska potvrdil svůj majstrštyk a dal nám 4 góly. No tak... Jestli se mi to líbí, tak samozřejmě, že ne, tak komu by se to líbilo, když prohraješ doma a ještě to s oslavama, no, takže to musíme, nelíbí se nám to, ale musíme to přijmout, že to k tomu patří a no a tak. Hele, souhlasím, prostě tady ty dva a v podstatě tři týmy jsou jako odskočený, ať je to Sparta Slavie, pak se za nima jede Plzeň a pak se o to pere spousty týmů, takže já si myslím, že i my, že jsme se vůbec dostali do té šestky, když se na to podíváme, tak pro nás to byl jako skvělý počin, ale pak ta konfrontace s touhletou top kvalitou, tě prostě tam jako narážíš, to tak je, my to bereme, bych to řekl, sportovně v tom, že nám to vlastně ukazuje to, že si to jako vyhodnocujeme, říkáme si, jako, jak ti hráči na tohleto umějí reagovat, jak ti hráči, když chceme hrát třeba příští rok o pohár, jakým způsobem to jsou schopní zvládat a pro nás je to jako skvělý studijní materiál do příští sezóny.